Nic jiného? Nevím. Řidičský průkaz, občanský průkaz? Nevím. Jak to s ním vypadá? A ještě tohle měl u sebe zaujmout poručíku. Přetržený zlatý řetítek. Stopa dopravní nehody, která se stala před hodinou v lesní zatáčce. Jeden traktorista na místě mrtev a druhý život visí na vlásku. A nevíme ani, čí je. Tady se to stalo. Je tu už ticho a klid, jaký bývá na místech, kudy nedávno přešla smrt. Toto je první. Traktorista Bouzek. Druhý, pan Hnilička. Třetí, neznámý motocyklista. Zápasí v nemocnici se smrtí. A tady je čtvrtý. Jak vy jste se k tomu dostal? Kdybych neměl ráno tak dobrou náladu, odpoledne měla být vejplata. A mě čekala jen cesta do Turnova a zpět. Věděl jsem, že se včas vrátím, když na to trochu šlápnu. No, zkrátka, bylo mě prima. Ještě jsem si narychlo dopáknul prémie, které budu brát, a rozjel jsem to naplno. Ten člověk přede mnou buď to neslyšel, nebo mě ze vzteku nechtěl nechat předjet. A když jsem už byl zlostí ve sebe a odhodlal jsem se předjet za každou cenu, stalo se to. Já, pane poručíku, za nic nemůžu. Já prosím vždycky rozvážně. 30, 40, nic nejedu. Jezdím už 30 let, pane poručíku. A ještě jsem žádný karambol nezavinil. A co dneska? A dovolte. Já si jedu spořádaně za rodinou. Já mám totiž rodinu venku, pane poručíku. V Kytlici. Neračte to tam znát, ne? Opravují chatu, tak si vezmu nějaký materiálek. Já vždycky rozvážně, pane poručíku. Já jsem starý motorista. Jen kdyby nás na silnici nezlobili ti blázni. Se silnými motory a houkačkami. Já, pane poručíku, nejsem ničím vinen. 30 let jezdím. A opatrně. Ty, Ludvíku Bouzku, ty už neřekneš nic. Býval si veselý chlap až moc.
Tady si zaplatil poslední útratu od Lobousku. Ale kdo jsi ty, neznámý člověče? Jak jsi se sem vlastně dostal? Jmenuje se Vladimír Zelenka. Poznali jsme se před 3 roky, když Vláďa sloužil u nás na vojně. Od té doby za mnou často jezdil. Když zmeškal vlak, půjčoval si motorku od mého bratra. A věděl jste, že Zelenka vůbec nemá řidičský průkaz? Vláďa mě svezl časně ráno do mlékárny v Liberci, kde pracuji. Jezdíval velmi rychle a já jsem se bála. Měl na cestu do Prahy necelé 2 hodiny, aby stihnul začátek zaměstnání. Tak to je všechno, co vám po Vládě vyzbylo. Řetěz smrti se uzavřel. Lidé spravedlivě rozsoudí, jakou vinu měli zúčastnění. Živí i mrtví. Ale život vrátit nemohou. Ani Vláďovi, ani Bouskovi, nikomu z 1200 mrtvých, kteří u nás ročně zahynou při dopravních nehodách. Pozor! Varujeme! If you've enjoyed this journey through time and wish to stay informed about our new nostalgic content, don't forget to hit the subscribe button and the bell. If this nostalgia train has truly touched your heart, show us some love by giving us a like and sharing this video with your friends. Thanks for tuning in, and we can't wait to see you on our next time-traveling adventure.